Takže Marek toho má hodně za sebou, poslední jeho výtvor můžete vidět v Reflexu, kde píše zrovna o Fuck Up Nights, což je vlastně zajímavá skoda okolností, že to tak vyšlo zrovna na dnešek. Skoda okolností to opravdu vyšlo úplně náhodou, že to vyšlo dneska teda v Reflexu. Ale já teda, jednak teda jsme u těch kočiček, já teda si myslím, že jako kdybych měl stres, tak bych prosil kočičky radši než něco jiného, ale tady na těch potřebuji brejle. Jo, a tak já teda, já jsem těch Fuck Upů zažila šíleně moc, jo. Já jsem minimálně takový tři docela, který mě úplně převrátili život. Za jeden mohla jedna děvka, když mi bylo 16, za druhý mohl pervitin a za třetí mohl heroin. A vždycky to měl takový zvláštní vyuzlení, protože když jsem potkal tu děvku, tak se ze mě stala disjokej na sedmičce. Když jsem potkal pervitin, tak se potom ze mě stal promotér nejlepších mejdanů v Praze na začátku 90. let. A když jsem potkal heroin a vylečil jsem se z něj, tak se ze mě stala redaktor. Jo. Takže ono to vlastně je takový zvláštní. Ale nikomu bych nedoporučoval to následovat. A tady teda tamhle ta fotka je, já jich mám z této doby hrozně málo, ale tahle fotka je z roku asi 1983 ze Strahovské sedmičky. Ta dáma, která tam naproti mě, já jsem ten kluk tam nalevo, takový ten rozjemnělý kudrnáček, a ta dáma naproti mě je Izabela Fárová, ségra té slavné fotografky, když jsme u těch fotografů, těch ještě zmíníme několik, ségra té Gábinky Fárové. Její maminka, paní Anna Fárová, mě říkala Little DG tehda na té strahovské sedmičce. A já tam jako 18letý chlapeček jsem se učil pouštět diskotéky. A když jsem potom začal brát ten zasraný perník, tak mě vystřídal Michal Viktorík. A to byla taková ta doba, těch 80. polovičních, to bylo jediné místo, kde se vlastně dala poslouchat pořádná muzika. My jsme tehda poslouchali takový ten ranej rap, Grandmaster Flash a nevím, já jsem třeba v roce 84 přestal poslouchat Depeche Mode, protože mně přišlo, že jsou hrozně trapný, jako jo. A oni to poslouchají do dneška, ty lidi. No a tak jako, takže tohle byl takový ten začátek a já jsem právě začal dělat diskotéky kvůli tomu, že jsem si tak jednou vyrazil, já jsem dál házenou, já jsem ze sportovní rodiny a tak to byl nějaký rok asi 81 a obecní dům a já se ještě musím omluvit, proč sedím. Já jsem o dva roky starší než Franta, to je Franta Hortman. A tak jsem si dovolil sednout teda, jo. A jak jsme se potkali s Ferdou, k tomu se ještě dostaneme, jestli to tam taky nepřetáhnuje Ferda teda. A tak, no. A tedyž, jako tak si tak jednou kráčím dolů, domů, já jsem tehdy bydlel na Starém Městě, na Kozím Plácku, tomu se říkal, jak Kozí Plácek náměstí Lenky Kořínkový. Já nevím, jestli víte proč. To byla taková herečka, co měla hrozně velký ceciny, tak si jí prostě říkala, že to má náměstí Lenky Kořínkový. No. No, ale fakt, ale to si nevymýšlím. A tak si to tak jako kráčím domů z tréninku z Julisky, bylo nějaký to ještě tenkrát ty házenkáři jako mladší dorost trénovali někde venku na Julisce, žádný haly. A vystoupím někde v revoluční tramvaje a potkám takovou bezvadnou holku, o rok starší, a říká mi, pojď se mnou do repre. Tak jsem šel do repre na diskotéku v kapse, že jo, ten házenkářský dres, mladší dorost, liga, tam ten suspenzor, že jsem byl brankář, jako všechno. A ona mi odvedla nejdřív tam do toho, nejdřív mě odvedla do toho, jak se to jmenuje, do toho repre, což byla ta pekelná záležitost. Ale pak, že jsem se jí nějak líbil, tak mě ještě odvedla vedle do takového vexláckého hnízda, to se jmenovala Dibone. Byla vyhlášená diskotéka, kde se scházela pražská galerka. A potom to mě pak odvedla někam dál a to už je úplně jedno. Ale když jsme se potkali o 14 dní později, tak mě řekla, hele, nechceš jít do Reduty? Ty vole, tam jsem ještě nebyl, co to je? A takhle jsem vlastně potkal jazz. 15, 16 letech. A to mě úplně otočilo ten život, to znamená, to je ten vlastně první, jakoby ten, to otočení života, který se mi stalo. No a když jsme to udělali těch diskoték, tak diskotéky bezvadný, jako byli jsme ty lidi, co znali tu nejlepší muziku v Praze v té půlce 80. let. No jo, ale takhle, jak sedíme všichni v té kavárně Slávě,
tak tam tak jako si tak jako povídáme, poklepáváme, trávu už jsme hulili, ta se neprodávala, to se jako tak vždycky někdo vypěstoval. No ale takový jeden, když jsme u toho Michala Viktor říká, tak zase další, ten z té kapely J.A.R., tam říkal, ty vole, hele, kamarád vodák vaří péčko, nepojedeme tam. Tak ty vole, to bych si teda dal. No tak jsem si ho dal, takže za dva roky jsem si úplně zmastil psychiku. Samozřejmě přestal jsem dělat diskotéky, ta psychika vám uteče někam úplně pryč, když jste jemná osoba. A když jsem se z toho tak jako v náručí asi dvou žen konečně dal dohromady, tak přišel rok 89 a ještě 88 a tehdy taková parta skvělých architektů, mezi nimi třeba jeden Milan Jírovec, dělali ke konci 80. let skvělý mejdany u Melouna. A u Melouna takový klub v Michalské ulici a tam jako se prostě hrál jednou za tři měsíce, se tam sešla parta a pouštěla to nejlepší, co se hrálo v Anglii. I ty novoromantiky a postpunky a funky a rapy a jazzy a tak. A mě taky napadlo, že bych mohl udělat taky takovýhle mejdán, jako že mi to chybělo, že už jsem se trošičku jakoby mentálně dal asi po roce dohromady z toho úplně vymletýho péčka, že to fakt nedělá dobrý věci v hlavě. A tak jsem udělal taky mejdan v roce 88, ale nějak jsem to přehnal s tím, jak jsem pobíhal do Praze, tam všichni přijdou. A dopadlo to tak, že ta Michalská ulice byla úplně celá narvaná, že se tam ani ty fízlové nemohly dostat. A tak jako to tak člověku zůstane někde dole v duši, že jo? A pak přišel ten rok 89. A já jsem chodil s takovou bezvadnou babou, která tady bude na fotce, bacha, jo? Jo, to je ten pervitin, ale to je jako, pozor, to je autentický balení z roku 1937, když to vymysleli v Německu a začali to prodávat, jo? Tohle je fotka od Tona Stana, k tomu se dostaneme, ale tak trošku nakřivo. To je jako nějaký první mejdan z roku 1990 v lednu v Lucerně. To taky byl trošku fuck up, protože já jsem v lednu roku 1990 udělal v Lucerně něco, co se jmenovalo Andy Warhol Show 1990. Ty takový to plechovky tam, co vidíte, tomato takhle z boku, tak to tehdy dělal David Černý. To byla taková jedna vlastně z prvních věcí. Mimochodem tomu jsem taky koupil barou na tank. A koupil, já jí dostal to ne. Ale aby jsme se dostali k té paní Smolíkové, ten další slide totiž je, tohle, já tomu pracovně říkám, tohle je duben roku 1990. Řekl bych, že tak den předtím, než do Prahy přijel Lulít udělat rozhovor s Václavem Havlem pro časopis Interview, který založil kdysi Andy Warhol, tak to možná jako někdo z vás ví. A tahle fotka je docela zajímavá tím, že tam je ten autentický rok 1990, já jsem ten chlapeček nalevo, co zapaluje tomu pozdějšímu řediteli. Tam je ta, ano, paní Martička Smolíková, jednu nebo taky kandidát. Už jsme spolu nechodili, ale přátelé jsme zůstali na pořád. A ta mě právě inspirovala k tomu, proč se ze mě stal ten kulturní pracovník raných 90. let. Protože ona chodila ke svatýmu Salvátorovi na kázání starého Kocába v 89. roce. A vlastně, abych, to nebyla úplně podmínka našeho soužití, ale když jsem s ní ráno nevstál na tom proseku a neodjel na to staré město, na to Kocábovo kázání, tak byla nasraná, no, prostě protestanti, že? A tak, abychom se vrátili k té fotce. Tam jsem já, Martička Smolíková, ten pán, co připaluju, je Marek Pokorný, pozdější šéf Moravské galerie v Brně, dneska galerie výtvarného umění v Ostravě. Ten druhý kluk vpředu, co tam byl takhle předkročený, to je Jarda Stanko, zakladatel 1015, dneska šéf Roxy. Za ním je Ivona Krojcmanová, docela taková významná ta žena výtvarného provozu. No a ten kluk mezi nima je Tomáš Hatle, ale to bychom tady zase byli další tři hodiny. To je složitý výtvarník, vyhovanec, tak. No a já se na to zmáčknu. A tady jsme se dostali k Františkovi Ortmanovi. Ferda mě totiž asi před nějakýma 5 lety se tak hrabal archívem.
že a začal, a poslal, ty vole, já jsem našel fotky. A já mám totiž za sebou pár takových, než jsem se po druhý v životě ufetoval, tentokrát ten pervitinem, ale heroinem, docela pár úplně úžasných mejdanů, který se mě podařilo uspořádat, tedy nejenom tu první varhalovskou Lucernu a okupaci kavárny Slávie a ještě další věci, ke kterým se dostaneme, ale díky tomu, že jsem tomu Davidovi Černýmu kdysi koupil tu barvu na ten růžový tank, nebo teda nekoupil, dostal od barvu laku a tak, což by taky byla historka na celý večer, tak taky jsem uspořádal vlak do Medzilaborců, což je považováno za největší československý mejdan raných 90. let. Tehdy za mnou přiběhl ten Prekop, jak jsme se o něm bavili, Michal Cihlás a David Černý, který otvírali muzeum v Medzilaborcích a říkali, Máro, ty seš jeď, to se bavíme, prosím, o nějakým. Za mnou přiběhli někdy v létě 91 a toto se odehrálo na začátku listopadu roku 91. A Máro, ty seš jediný týpek, který tam dokáže odvízt do té prdele na to Slovensko někoho, protože já nevím, jestli víte, kde jsou Medzilaborce, to je 10 kilometrů na Ukrajinu a 15 kilometrů do Polska nebo obráceně. A končí tam koleje teda. A já, jak byl člověk megalomán a na začátku těch 90. let to fakt šlo, tak jsem tam se zval kde koho, ale protože jsme na to neměli moc peněz, tak a to já jsem tehdy dávno ještě neměl s tou redaktorskou prací nic společného, ale zároveň mě zajímaví novináři přišli zábavní, i když chodili hrozně divně oblečení. To je vlastně novinář tehdy, to bylo něco, ale opravdu fuj. Jako, že jste se toho fakt nemohli ani, jakoby, že jste předtím utíkali, pokud to nebyla ta mladá parta. Což teda jako, tak bylo. No a tady, tak se podívejte, jak jsme vypadali, že jo. Tady sedí, nalevo sedí Franta, Ferda, Ortmann. Václáčík a Popr. Ano, vedle něj já, v náručí Františkovu asistentku, ne asistentku, ale tehdejší fotoredaktorku časopisu Reflex, hned vedle je autor toho X, jako Aleš Najbr. To je Jano Pohrybný, že jo, jestli se nepletí. Jirka Bartošek. Ne, tenhle ten stojící není Jirka Bartošek, to je Pohrybný, ne? Já si teda, ale Franta nejsem jistý. Je to Pohrybný. Veď to je jeden z takových tý nový slovenský vlny. Neboť to, jeden z těch lidí, kteří to spolu pořádali, byl Rudo Prekop, tedy jeden z těch lidí, to nastanal Rudo Prekop, Jaros Vitok, Leble, Palova, celá nová slovenská vlna. No a takhle to tam vypadalo a ten vlak vlastně, Pavlíček Melone, ano, úplně v rohu, dneska už budíš mu země lehká, tehdejší šéf kulturní rubriky, spoluzakladatel časopisu Reflex, Pavel Melonek, mimochodem vynikající novinář, který ovšem bohužel asi v 95. protože jeho kamarád Fero Fenič založil Fébio a on si řekl, že bude taky filmový producent a někdo má zůstat u svého kopita a nesrat se do něčeho jiného a jemu to prostě to filmy nešlo produkovat. No, ale jako novinář byl úplně jedinečný. Pavlíček mu Melonku, ahoj nahoru. A aby jsme se vrátili k tomu okolu těch Medzilaborců, protože tam jsou ještě dvě fotky, protože Franta mě poslal asi před těma 5 lety 3. Tahle je úplně legendární. Ten pán, co leží na zemi, je největší freak v českém výtvarném provozu, který si vůbec umíte představit, pokud ho neznáte. Ten se jmenuje Jiří Šorn. Jirka Šorn prostě kdykoliv kamkoliv přišel, tak se totálně rozjel. Vzadu za ním je Pepíček Domáčka, což je taky legenda českého výtvarného provozu. Mimochodem on tvrdil, že přidělal kdysi v 80. letech marketingového manažera firmy Lactos, že to Jovo se jmenuje po něm. Že? Ale později teda, co všechno později, ty krásy, já se to ani nepamatuju. No ale vzhledem k tomu, že vedle úplně z kraje, nalevo, po mý týhletý ruce, sedí Joska Skálník a mezi ním doktor Žilina. Taky už teda, když mu země lehká tam nahoru zamávat. No a protože já jsem si řekl, že tam pozveme těch 300 lidí. A pozvete 300 lidí do vlaku, že? Ten vlak měl mít teda 17 vagónů, nakonec měl teda jenom 14. Z toho byly asi 2 nebo 3 takový ty luxusní, lůžkový.
pak byly nějaký lehátka a rockeři, že my jsme sebou vezli 8 kapel na to otevření, takový ty garáže, plexy, psí vojáky, hudby Praha, já už ani úplně nevím, úplně koho. A tak ty jeli, jako rockeři jeli vzadu a tahle ta elita, tyhle ty Joskové a Evžen Brixius a tohle tam, tak ty jsme posadili do těch luxusních vagónů. No ale tohle, takhle to tam vypadalo hned od začátku, protože třeba některý lidi se s náma i báli odjet. Třeba Oskar Petr za mnou přišel s velkým pytlem trávy a říkal mi, Máro, tady máte volení a já se s váma bojím. No, ano nic, takže prostě Vláček do Medzilaborců, vrcholnej kousek, že teda byla při zpáteční cestě, my jsme odjížděli ve 23 hodin večer do Medzilaborců, což tam trvá asi 12 nebo 13 hodin. Tam jsme přistáli někdy před jednou, šli na otevření, nemá cenu rozebírat další věci, to by se tady zase byli do příštího dne. A pak jsme se vraceli v 11 hodin večer. A protože jsme čekali na vlak vedoucího československých státních drah a on furt nešel, ale už ten Slovák chtěl vypravit, ten malý Rusín, už to chtěl nás poslat do háje, tak jsme tady z Dalibora Fencla, což je filmový produkční, letitej, jsme ho prohlásili, jsem mu řekl, Dalibore, vylez nahoru na střechu vlaku, ještě v těch Medzilaborcích, ne za jízdy, a dělej bílou paní a oni nás nepustí, počkáme na toho vlaku vedoucího, což se povedlo, vlak vedoucí přišel o 15 minut později, na srdci s náma, no jo, ale pak bylo ráno a jak ten vlak jede tou československou krajinou, tak bylo třeba 5-6 ráno. A já už jsem spal, já už byl teda fakt hotový, že jsme odjeli někdy v 11:30 v noci. A teďko najednou slyším ale ten hrozitánský šrumec. A ono, těch šrumců tam bylo moc, že těch vagónů bylo 14 a vy tam nemůžete chodit doprava nebo doleva, že chodíte dopředu nebo dozadu. A teďko naběhnu do té jedné hospody a to byla zase shodou okolností hospoda, kde se usídlil Reflex. A teďko koukám a všichni fotografové koukají z okna, jsou takhle nakloněný s těma foťákama a fakt vás bylo, Ferdo, asi 8 si pamatuju, nebo 6 minimálně. A všichni takhle nakloněný ven a někoho z těch pitomců nenapadlo toho Fencla stáhnout, protože to jako je v rychlosti asi 60-70 km jde na Moravě. Pět, OK, tak jdeme dál. No tak, mimochodem, to byl takový jeden z mnoha různých mejdanů a pak se mi teda podařilo založit ještě jiný mejdan. To teda byl mejdan. Tím, že jsem byl ten bývalý feťák, tak za mnou přišel Presl Jirka a říkal mi, Marku, my jsme založili tu, nebo už to neděláme, tu státní středisko drogové závislosti a Marku, nechtěl by si nám udělat nějak pomoc nějakým promem, udělat nějaký malý koncert. A jak byl člověk tehdy opravdu megalomán, tak když se sedni si, ať jsou lidé ty věci, anebo mi podej pivu, podejme pivu. A jinak vychutnávejte si kvalitu toho designu, protože to je František Štorm, jeden z jeho prvních velkých plakátů, který v životě udělal. Ale aby jsme to popsali, Sugar Factory byla moje produkce, proč Sugar Factory, to je jasný, že Factory, protože jako ten Andy Warhol a Sugar, jakože Brown Sugar, ten špinavý herák, taky jsem pak na něj dojel teda. A vedle toho ten Gig Production, to byl Jirka Růžek a jeho produkce, který byl jeden z těch Mars Production, co udělali ten první koncert Rolling Stones v Praze v roce 90. A 10-15, to je zase znovu jasný, to je Jarda Stanko, to známe. A my jsme nevěděli, jak zakomponovat našeho kamaráda Petra Peštěka, což je dneska docela významný filmový architekt. A Petr jak pohuloval a vždycky se k němu chodilo pro hulení, i jako třeba v září měl pořád něco k hulení, jako ještě předtím, než se to skvědělo, tak si prostě založil agenturu Kroužek Dýmu, no. A tak to byla taková koproducentská parta. A co o tom říct, no, snad, že, protože samozřejmě, když tam máte takovouhle partu, tak ještě tam, když tam dáte další slide, jo, tak jako tenhle zborok pozdějc, jo, což jsou ty krásné nápady Franty Štorma, tak, že na ně nemáte peníze, tehdy jsme na ně nemohli mít ani ně, a nájem Lucerny, my jsme chtěli za vstupní asi 20 nebo 30 korun, a nájem už byl tehdy nějakých, ne, 30, 40 a nějaký provozní a blablabla. A tak jako, jak máte dát
kapelám tam hráli Kabáti dohromady s Přímavojákama, s Garáží, s Lucí nebo s nějakým variantou Davida Kolera. Prostě kdo měl ruce nohy, tak ty jsme tam nahnali a ještě jsme byli velký cenzoři, jsme řekli tebe ne, jo, ty se nám nehodíš. A tehdy to šlo. Takže jsme, jak je platit? Tak kamarád Pindě, takový undergroundový vexlák, což je taky teda zvláštní povolání, protože to byl takový David, který je takový, už dneska nežije v Davidcích, a takový davidský kluk, který pomáhal vyvexlovat prachy, ty prachy těm rockerům nebo umělcům. Jako. Nestál tam někde jako v té jedné kavárně, ale prostě vexloval pro umělce a pomohl jim, jako vždycky jim, jako, aby se to nějak prohodilo. No a tak ten vymyslel bezvadnou věc. První věc jsem vymyslel já, teda, že každému z hudebníků dáme 100 korun. Pak říkal Kuba Janeček, který má dneska firmu United Brand, že každému dá na hlavu litrovou lahev Black Death, vodky, tekily, podle vlastního výběru. A Pindě přišel s tím, že teda jako jak má tý hodně trávy, takže upeče marihuanovou sekanou a hřišový koláčky. A takže vlastně obečírek postaráno, já nevím, jestli jste třeba někdy byli na starých českých Lvech, celá Lucerna, narvaná lidma a chodí se dozadu do Lucerna baru, kde je ten mejdan. Tenhle těch muzikantů je dohromady asi 200 plus nějaký kamarádi a pakáž okolo, takže 400-500 lidí narvaných v té backstage, která je ta backstage a la Lucerna Music Bar. A tohle se tam odehrává, tak se nedivte, že jsem se pak úplně vyndal, že jo, jsem skončil na hráku. A když to člověk vymýšlí, jako jde malovinu. Ale mně zůstala v hlavě jedna věc, jako na kterou nikdy v životě nezapomenu, a to je chytrý kluci Mňága až Dorp řekli, my budeme hrát jako první od česti. A Kabáti zase, no my si zahrajeme klidně nakonec. Jenomže oni ten svůj nás vypili po půl hodině, co tam přijeli, že jo, z těch Teplic. Takže asi za půl hodinu nebo za hodinu za mnou přijde Vojtek a říká, honorář došel, vyndej další. No tak samozřejmě, že se vyndal, no, ale já jsem pak teda Kabáty na konci neposlouchal. No tak nic, tak to jsme teda koncertu dropin. Tady je jedna taková indiánská dýmka míru z té doby, já s Ondřejem Hymou, která, ale myslím, není z dropinu, jak říkal Ferda, ta je z bunkru, prej. Tak to je autor, tady autor Ferda. Tahle ta je skvělá, ty kráso, chtěl bych vědět, odkud je. Ta je s Péťou Hoškem z Plexi, z toho možná poznáte, ne? Ta je z Melouna. Od Melouna? Ty kráso. Jak tam byl ten pan Hejma, tak to je z klubu Bunkr, který vy si nepamatujete, dneska tam chodíme všichni platit ty pokuty městské policie, když blbě zaparkujeme v centru. A ten Hejma tam tenkrát, to si najděte, vy máte ty internety, Karel Gotz Hejmou natáčeli spolu v Bunkru klip. Já jsem to vydával. Sugar. Tak z toho je ta fotka, jenom to upřesňuju, jo. A to bychom se zase dostali do dalších modelů, to fakt je to hrozně moc. No každopádně, takovýhle rozjezdy, do toho přišel house music a všechny tripy, LSD, BHMB, HMB, co já vím, ale fakt toho bylo moc. No a pak já jsem prostě potkal nějakou belgickou holku a začal jsem ten koks a ty MDMA prokládat tím herákem a to se fakt nemá, protože to fakt nejde. Tak to je ten můj druhý životní fuck up. A těžko se z toho člověk dostává. Já jsem tady měl připravený jiný slide, ale bohužel jsme to stahli jinak. Tohle je ze článku, který já jsem psal do Reflexu teďko před Vánocema o knížce Rauš ve třetí říši, jak se zneužívaly drogy, docela hezká knížka, která je na trhu. Tam ale byl v tom článku je vidět to první originální balení heroinu, který vyrobili v roce 1897 v Německu. Paradoxní je, že v srpnu jeden chemik vymyslel acetylpyrin a za 3 neděle později vymyslel heroin. Jo. Tak jako bacha na takovýhle hrátky v životě. Takže ono to, a fakt je to těžký se z toho dostávat ven a je to fakt oprus a vypadá jsem úplně takhle vyzáble. Takhle jsem vypadal já v roce 2002, když jsem se začínal dávat dohromady. Že jsem utíkal z toho Bruselu, kam jsem se přestěhoval, z toho mojí tehdejší a začal jsem se tak nějak jakoby dávat dohromady. No, a to teda bylo docela ostrý. A
A pak jsem se zase vrátil zpátky do Bruselu, přijel do Prahy a v roce 2003 se mi stala zvláštní věc. Na jaře přijedu do Prahy a první, co udělám, že zavolám Romanovi Holímu, se kterým jsme se znali z puberty, jak tady studoval na konzervatoři, a říkám mu, hele, ty máš nějakou kapel Monkey Business, vole, hele, nechceš mi tam napsat na guest list? Končíme, dobře. Tak jo, to už je rychlý. To už jsem se dostal, jak jsem se dostal k té redaktorské profesi, jo. Já jsem přišel na koncert Monkey Business a tam mě spadla černoška, jo. A takže s ní mám dvě děti, ale teďko mám jenom tak udělat.